Tak, tam je prezidentský palác, se zývali. Sameva zlatá. Tohle to musím zjistit, to sklenění. Osvory. Tam je nějaká lanovka, tam půjdeme. A vyjedeme až tam, kde nahoru, na ty hradby. A budeme se podívat na matku Gruzi, která má teda nějaký meč kinžál. Řeka Medkvary. Tady 2010. A tam je ty bílé kukulky, to je soud.